posledním kole první ligy Kopané se na Letné utkala nejlepší mužstva Rudá hvězda Bratislava a Dukla Praha. Oba soupeři předvedli hru, jakou bychom po zimní přestávce chtěli vidět od všech celků. Mužstvo Rudé hvězdy, dres bílý, ačkoliv nastoupilo bez Scherera a Kačányho, začalo dobře. V první půlhodině mělo více ze hry. Akce vojáků byly mnohem pomalejší. V 25. minutě střelil Dolínský vedoucí branku Rudé hvězdy. Potom však Dukla přidala a Vacenovský dal vyrovnávací branku. Ve druhém poločase přinesla rozhodnutí 24. minuta. Proměněním pokutového kopu za ruku zvítězila pražská Dukla 2-1 a ujala se vedení v tabulce. Řídké styky s dánskými sportovci se v posledních měsících potěšitelně rozrostly. Po fotbalistech, gymnastech a stolních tenistech se utkali také zápasníci. K prvnímu mezistátnímu utkání Československo-Dánsko došlo v pražské Lucerně. Jedním z nejzajímavějších střetnutí byl souboj ve váze bentemové. Mistr Dánska Nilsen se utkal s naším Švecem. Pětinásobný mistr Československa ve světlejším tričku byl ve výborné formě. Ve Chvatově bohatém střetnutí byl aktivnější, takže jeho soupeř se musel omezit na obranu. Švecova převaha stále rostla. V 11. minutě dostal Švec Nilsena na lopatky. Také střetnutí ostatních dvojic se vyznačovala pěknými boji. Nakonec zvítězilo Československo 10-6 v prvním, ale jistě ne posledním utkání československých a dánských zápasníků. V Libochovicích u Lovosic mají čilou tělovýchovnou jednotu Jiskra. Ze 2500 obyvatel obce je 230 členy místní jednoty. Téměř každý desátý občan Libochovic pěstuje aktivně nějaký druh sportu. Nejoblíbenějším sportovním odvětvím je zde košíková. Družstva mužů a dorostenců hrají úspěšně v krajském přeboru Ústecka. Tréninková utkání jsou na pořadu skoro každý den a mladí diváci je sledují stejně pozorně jako mistrovská. Ještě lépe než muži si vedou ženy. Po pečlivé přípravě dokázali před 3 lety zvítězit v krajském přeboru. Probojovali se do oblastní soutěže, kde hrají dodnes. Každý desátý občan aktivním sportovcem. Tak, jako v basketbalových Libochovicích, by to mělo být všude. Vždyť jenom Praha by měla 100 000 sportovců. Mezi nejnapínavější střetnutí posledních kol naší hokejové ligy patřilo utkání pražského Spartaku Sokolovo, dres bílý, se Slovanem Bratislava. Zvlášť urputný boj se rozpoutal ve druhé třetině. Bratislavští si vypracovali několik příležitostí, při kterých se vyznamenal brankář Sokolova Záhorský. Tempo hry bylo rychlé, někteří hráči začali přehánět bojovnost.
Útok střídal útok. Další nápor Bratislavy, ale únik staršího nebyl úspěšný. Rozhodující pro výsledek byla polovina druhé třetiny. Bratislavě byli vyloučeni dva hráči, Sokolovu nikdo. Početní převahy dovedli Pražané dokonale využít. Během dvou minut střelili tři branky. V poslední třetině se bratislavští opět schopili, ale to už bylo pozdě. Záhorský byl nepřekonatelný. Naopak bylo to opět Sokolovo, které zvýšilo náskok pěknou brankou Vojtěcha na 5-1. Bratislavským se sice podařilo střelit dvě branky, ale Sokolovo za to využilo zase chyby v soupeřově obraně. Touše se zmocnil Hlásek a z těžkého úhlu vsítil šestý gól. Spartak Sokolovo zvítězil 6-3. Německá demokratická republika. Na paměť dělnického sportovce Willy Sengra zavražděného fašisty byl v Berlíně uspořádán tradiční přespolní běh. Na 2,5 kilometru dlouhé trati byly svedeny tuhé boje. Favoritem byl Valentin číslo 75, evropský rekordman na jednu míli. Mohutným závěrem však překvapil drážďanský Štamer, který zvítězil v čase 6 minut 49 vteřin. Spojené státy. Hlavním ligovým střetnutím v košíkové bylo utkání obou dosud neporažených mužstev Philadelphia Warriors a Boston Celtics. Oporou Philadelphie tmavý dres byl obrovitý Chamberlain, který sám zaznamenal 30 bodů. Hráči Bostonu udrželi do poločasu nerozhodný stav. Ve druhém poločase však už Boston nestačil. Philadelphia zvítězila 115-106. Polsko. V Těšíně bylo vybojováno první mistrovství v judu. Jakmile se soupeři svezou z rohošky, přenesou je rozhodčí zpět. A boj pokračuje. Souboje všech dvojic měly dobrou úroveň. Na závěr mistrovství předvedli judisté ještě propagační ukázky různých chvatů. Spojené státy. Právě před 65 lety bylo poprvé ve sportu použito zpomalené filmové kamery. Bylo to při utkání Jima Corbetta v krátkých trenýrkách s Johnem Courtneyem o titul mistra světa. Gentleman Jim, jak se říkalo Corbettovi, byl nejlepším rohovníkem své doby a dokázal to i v tomto střetnutí. Umění pětinásobného mistra světa z konce minulého století zvěčnila filmová kamera. Německá spolková republika. V 15. kvalifikační skupině fotbalistů pro olympijské hry překvapili Poláci reprezentanty Německé spolkové republiky na jejich hřišti v Essenu. Poláci v tmavých dresech vedli po prvním poločase 2-0. Němcům pak nepomohla ani tvrdá hra, ani zranění polského brankáře. Poláci si udrželi převahu. Jejich vítězství spečetil Baskijevič zajímavou brankou na 3-0.